Vážení přátelé, já vás zdravím a vítám vás zpátky ve Svaté říši římské. Vracíme se do Europy Universalis 4 po kratší pauze. Vracíme se do války, jak jinak, s Moskvou. A já si musím trošičku osvěžit paměť, protože si nepamatuju, co jsem tady přesně dělal. A jasně, generála až umře, nic jiného tu asi není, takže se budeme soustředit na tu... Na tu válku a pohyb jsem si teda nenastavoval, takže to hodíme takhle nějak standardně. Máme tam i Circassy a Agruzy. Tyhle dvě země, takže je otázka, jestli asi na to bude stačit tahle jednotka. Tady ta, když tak bude taková flexibilní, uvidíme, co se tady stane nebo nestane. Tak, ještě teda, než se to pořádně rozjede, tak bych chtěl zmínit dvě věci. Tou první je, že... Proběhla samozřejmě zase výroční akce slevová, kdy Paradox Studio nabízelo Europu Universalis ve velký slevě, takže by mě docela zajímalo, jestli někdo z vás diváků zakoupil v této slevě ať už základní hru Europa Universalis nebo nějaké to DLC, které byly taky zlevněny, tuším asi o 50%. Takže pokud někdo pořídil, napište mi do komentářů, docela by mě to zajímalo. A druhou věcí, kterou chci zmínit, a ta je do budoucna asi taková zajímavější a důležitější, tak to je fakt, že Paradox Studio začalo pracovat na novým patchi. Ten patch by se měl věnovat teda konkrétně Africe, asi řekněme nějaký tý střední Africe, tudíž Mali, Etiopie, i ten Jemen tady a tyhle ty menší země, které tady jsou, Songhai a tak dál. Nevím úplně zatím, jestli se to týká třeba Konga, jestli jsem jistý, nebo třeba ostatních afrických zemí. Nicméně, a výborně, je to tady. Tenhle, OK. Takže už teďka víme, že se to bude týkat teda té Afriky a uvidíme, jak zajímavý to bude. Už takhle Etiopie je poměrně silná, takže jsem velmi zvědavý, jak to bude vypadat. Tak, nám to 6-6-1-1. No, je to trojka, no, ale nic moc. Takže jsem sám zvědavý, jak to bude vypadat. Takže to je ta druhá věc, kterou jsem chtěl zmínit, jsem na to nesmírně zvědavý. Zase? A uvidíme. To byl asi admirál, co? Jo, byl admirál, to nám úplně nevadí. Dáme třeba potom, aha, dobře. No, takže to jsou dvě věci. Já jsem zvědavý právě, jaký úspěch, nebo jaký hodnocení, řekněme, celkový bude mít zmíněný DLC, respektive DLC, ten spíš patch jenom, protože jak víme, tak typ jak posledních pár patchů, včetně samotného Leviatana, nedopadlo úplně nejlíp, takže jsem zvědavej. Asi sundáme dřív tohle. Tak a máme korunovaného císaře nového. A teď by to chtělo zařídit nám královnu. Tak, podíváme se, jak jsme na tom se vztahama, jestli můžeme někde Royal Marriage protlačit. Asi očividně ne, všude už Royal Marriage máme. Takže budeme muset prostě jenom čekat, až se nám tady někde objeví císařovna. Já tady
zkusím někde najít tu jeho armádu. Na to se vypne úplně jednoduše, až dobiju tenhle fort. Zatím se mu tam úplně nechce. Tady by to měl mít zamčený teda brzy. Se nechce zapínat úplně. Úplně se mi nechce zapínat toho smash, takže to zkusíme udělat bez něj. Nebo tady těch 29 mu. Ale. Má force march asi zapnutý, mám pocit. Jinak by nebyl schopný mě jako předběhnout. Tak, takže tady byl jeden vibe, tady bude asi druhý možná. Ne, to asi doplní, no doplnil to, ale asi dostal počuní. A provinci s Švábsku, jasně, už nějaká klasika. Takže tady byly asi nějaký vibe. Tady byl jeden vibe. Tady byl dokonce druhý vibe. A tady to budeme okupovat a tímhle dobijeme tuhle jeho armádu. Tak. A to je asi všechno, o co se tady musíme postarat, jinak zbytek je úplně v pohodě. Tady si osvobodíme teda hlavní město Nogaje a pak se podíváme dál. Zajímavé. Chceme? Jo, je 1. ledna, takže jsme na tom ušetřili. Můžeme si vzít nové jednotky. Já to samozřejmě v tuhle tu chvíli dělat nebudu, protože víme, jak by to pak mohlo dopadnout. Tady by mi nestačilo jedno. A až podle toho, jak by se vyvíjela válka s Moskvou, což samozřejmě je teďka už jenom otázka jako takového dobití toho zbytku, jo, ale až budeme třeba řekněme někde ke konci té války, tak bychom mohli stáhnout třeba nějaký regiment a zaválčit si rovnou s tím papežem a Lukou. Tak, okej, okay, jo. Tohle vezmeme a vezmeme si, no. A to je otázka, jestli námořní, asi bych vzal teda opravdu ty námořní, protože tady někde, kde to bylo? Marines? Ne, Maritime, jo, Maritime jsem říkal, že vezmu. Sice mám otevřený diplomatický, ale já budu potřebovat ty National Sailors, takže já vezmu Maritime. První co, tak si vezmu Diplomatic Relations, pak mě to je tak nějak víceméně jedno. A až pak bych se zkusil dostat sem na ten Maritime. A to by bylo tak nějak celku všechno, takže... co ještě máme? Co to budeme snažit nějak zabít? Má nepříjemné množství jakých těch menších jednotek. Což je vždycky takové naprd. Pro nějakou administrativu. Nebo mikromanagement spíš. Tak, a tohle bylo co? Jo, to byla ta Gruzie, aha. A tohle, to si myslím, že budou okupovat sami. A tady už nemusíme nic, takže můžeme jet za ním. Tak, máme tady Splendry, což je výborné, a já vezmu Diplomatic Reputation, tak. Bylo to čistě unikátní, výborně, byla to unikátní věc, přímo spojená teda s naším Rakouskem, takže, nebo Svatou říši římskou, tady se to bere stejně, tak co se zrovna. Jo, takže tady musíte brát v úvahu to, že třeba tady vidíte vlaječku Rakouska. Jsme jim Rakousko nejsme, jsme Svatá říše římská, ale jako Rakousko jsme začali. Takže záleží, za jakou zemi začnete. A pokud jste schopný třeba během té kampaně, během toho průchodu, přeskočit jakoby několik zemí najednou, tak jsem celkem přesvědčený, že by jich šlo vzít i víc. Takže kdybyste sformovali třeba
Z Braniborska. To by vlastně nešlo, to je Rakousko, Rusko. Rakousko taky ne. Možná ta Británie nějak, že by šla udělat. Nejsem si jistý, možná je to schválně udělaný takhle, že vlastně každá z těch zemí nemůže vytvořit tu druhou, respektive může přes určitý řekněme trik, ale tam by se to pak asi počítalo, že byste nebyli reálně braný jako ta země, za kterou se to počítá, takže asi to bude tím. Tak a my tady teda co? My tady teda vajpujeme akorát nějaký věci. A potřebujeme někde. Ale tady si u nás rozbije někdo čumák. Tak to je v pohodě. Musíme najít teda kde má ještě nějakou tu armádu. Tak, tady jsme mu step wipeli. Tady. Tak, štaken wipen. Tady snad se to taky nějak už podobě. Ono to chviličku trvalo kvůli tomu. Kvůli tomu přesunu těch mých subjektů. Tady to trvá teda poměrně dlouho ten přesun, ale to nám ve výsledku vůbec nevadí. Tak, sem. Tady vidíte, se pokouší o nějaký karpecíč, což mu asi úplně jako nevíde. Takže tady se prostě vypnou nějaký menší staky. A já tím, že mám zapnutý Force March, tak úplně snadno mu tu armádu chytím někde. A i přesto, že tam má docela slušný generály, tak prostě nemá šanci. To si asi ukážeme hnedka v zápětí tady. Když se podíváte tady na kvalitu té armády, vidíte, že tu disciplínu máme o 10% větší, ale hlavně tu morálku máme úplně někde jinde. Že vidíte, že vlastně ten poměr té morálky hnedka na začátku toho boje je úplně někde jinde, než by si asi náš nepřítel přál, jo. Takže v tomhle směru jsme úplně v cajku. Já ještě udělám tohle a tohle. Takže tady pro nás nepředstavuje teď už v podstatě nikdo z těch velkých zemí. Pro nás, co se týče kvality armády, tak vlastně vůbec nepředstavuje nějakou větší hrozbu. Já teď jenom přemýšlím, jestli teď někde budu bojovat, aspoň měsíc, asi ne, takže dáme. Co máme? Infantry a kavalerie, výborně, takže infantry půjde určitě fire a asi ofenzivní morálku bych dal, takže Frederikian. Dobrá, a tady by to chtělo co nejvíc šok a morálka. Takže takhle. Tak. No a teď už v podstatě je to jenom takové postupné dobíjení toho, co ještě dobít lze. Není tady nikde nic složitýho. Gruzie, zbytek Gruzie mám pocit, že by mohl dobít fun. Asi jo. Takže ty armády tady jsou navezený, takže se o to nemusím nějak zvlášť starat. Tady se to vajplo, takže to asi začneme. Takhle trošku. Uděláme karpecíč. Tohle nebyl asi super dobrý nápad, že jsem tam do něj naběhnul, ale byl jsem schopný ho vypnout, takže v pohodě. A ty běžíš někam sem. A máš zamčený pohyb, no výborně, tak to budeš tak jen vypen. Hormus máme kde? Tady.
A jo, my tady máme vlastně teďka už hranice, takže proto jsme získali Casus Belli. Tak, tohle za nás už teda robí fun, takže mu to necháme. A tady vzhledem k tomu, že já to posílám takhle většinou po 2000, tak mám jistotu toho, že to bude poražený. Jo, tady to pohodě. Možná bych to doplnil o ty pěšáky, přece jenom tady není moc pěchoty. Že bych to radši udělal takto. OK. No a teď už to jenom zase takhle přerozdělit všechno, aby se to nějak podoráželo. Tady jsme ho samozřejmě porazili. A tady se už jenom jedná o takovou, řekněme, povinnost. Takhle. Počkáme, až se sjednotí ty dvě armády. Ježíš, tady nás otravuje zbytečně. No a až mi přejede tato armáda, tak já můžu uzavřít skrzí. A vypršelo nám s lukou, takže akorát to krásně vychází. O, berbeři. Mám tady někde nějakou armádu? Mám tady, no, ale... dobře. Tak já ti teda pomůžu tímto způsobem. Akcept, aby jsme se o to nemuseli dál starat. A pokračujeme dál v přeparkování mapy. Nevím, kolik si toho budu právě schopnej vzít od něj, takže uvidíme. Nemělo by toho být asi úplně málo. Tady to se holk musí nějak ještě dobít a já přemýšlím, s jakou armádou tam je. A tady to bude Starkenwipen. Jež, on tam fakt dělá nepletku. Že se nestydí. Že mu to prostě není blbý. Tak, Luzi je venku. Takže, ta otázka je, si třeba si nevzít i to pobřeží od nich. Sice tam nemáme nároky, ale... Tohle nám zruší. Joinkneme mu tohle. Koalice Mameluk, to nás nezajímá. Dáš mi ještě všechny prachy. A? Jo, ono už je to peližnutý, takže ne. Tohle ne. A udělali bychom to teda takhle. Aby jsme je odřízli od toho středozemního moře. Tak. Koalice už nám nedá, to už mi nevadí. A koalice... No! Koalice tady nějaká je. Luka, papež, Španělsko, Anglie. Tak byla by to velká válka, ale nic z toho mě ve výsledku moc netrápí, takže... Já si to jako nevzít, ale počkat, ještě bychom mohli zkusit 179. OK, tak to uděláme teda standardně a vezmeme si možná pak někde něco jinde, až smažeme papeže a zbytek, tak teprve pak bychom se teda vrhli na ně. Že spíš jenom takhle, určitě dáme reparace, joinkneme to a to by mělo být vše.
něco málo prestiže za to je, ale to nás vlastně výsledku moc nezajímá. Ono to skóre je docela vysoký už tak, takže jako není úplně nutný to nějak dál přehánět. Tohle bych možná mohl použít tady. Takže tady já to chci ještě zbytek karpet sieđnout a pak uvidíme, co si od něj budu schopnej vzít. Kdybychom mu mohli něco ještě zničit a tak sem. Takhle. Takže tady k tomu není moc co říct. Cirka si je taky vlastně už mimo. A vlastně jako není moc co tady řešit. Takže tady byl Štáken Vajpen. Tady se to osvobozuje. Tak já si udělám někde asi ten karpecíč ještě. Tady se to asi taky vajpne. Jasně. Taky hotovo. Tam jedeš ty. Jdeš sem. Takže tohle můžeme splitnout. Můžeme pokračovat. Nezdá se to, ale ono tady toho území je docela dost. Jediný co, tak je pak právě problém ta attrition, že tam fakt umírá docela dost vojáků zbytečně. A to je pro mě zatím území, které já vůbec nepotřebuju, protože on tím, že vlastně neměl tu Sibiř, tak já se pak, hele manču, tak já se kvůli tomu pak nedostanu takhle do zádu, takže budu muset asi někde tudy, ale samozřejmě pořád čekáme na to, jak by nám případně dopadla případná personální unie s Portugalskem. Takže tam se trošičku modlím za to, aby to vyšlo. Bylo by to velmi, velmi příjemné, ale je to trošičku vabank, nebo je to prostě takový, že jistota není absolutně žádná, že to vyjde. Takže asi tak, ale tady jsme zapomněli na jednu provinci. Nevadí, tak se do ní vrátíme tady tou jednotkou. A tady já už nepotřebuju nic. Tohle máme. Tohle sobě. Jo, takže tady já už nemusím nějak vytvářet velký tlak, stačí mi prostě stát tady na jednom místě s touhletou jednotkou, až se tohleto dobije, tak já můžu rovnou už odjet. To znamená připravit se někde tady třeba v Parmě. On už to samozřejmě vzdává, Circás je dobytá, takže Circás je... Je to dost, no, takže... Asi hodíme taky, tady žádný nároky nemám, takže bychom to udělali standardně takhle. Hele, Force Religion, výborně. To je dobré. Operace, tohle, prachy. Takže tohle mám taky z krku. Tohle za nás době je asi Tunis, takže tam se taky nemusím úplně nějak plahočit. A připravil bych si zase další armádu tady kluce. A to je vlastně víceméně vše. Tak, co pak máme toto? Flying Shuttle alias Tkalcovský stav. Plus jasně, jak jde v oblečení, tak base production, sice trochu unrestu, ale spousta produkce. Mně se tady vydělal karpecíč, takže... Tak máme 99%, no, to je vlastně. Tohle máme nárok.
jinde nárok nemám. Tudíž podíváme se, kde má nároky. Jo, tohle bych vlastně mohl. No ale to už je jedno, to dobije za nás on sám, takže je to v pohodě. Nogaj má teda nároky na všechno, tohle to. Akorát tady asi, jo, tady taky. Jo, to je asi cíl, to je asi bych řekl cíl té války, ne? Není? Není. A proč? Zvláštní, že to takhle vyšrafovaný, když okolo ne. Ale to je jedno. Tak, Nogaj, aby jsme se o to nemuseli nějak výrazně starat. Samozřejmě všude, kde ty nároky má, tak to přenastavíme. Nechci si vzít nic dalšího, takže stejně musím ještě sížnout tuhle tu jednu provincii, abych to potom tomu Nogaji mohl nastavit. Protože nechci v té peace deal brát jakoukoliv provincii pro sebe. A to všechno, tady je Perm. Jo, to je Perm už, aha. Zajímavé, že to tady takhle má vykousnutý. To je asi všechno, tady je Kazáň, koukám. Kazáň. By se dala vypustit, koukám, Kazáň. A teď je otázka, jestli my nemáme náhodou nějakou provincii, že by se ta Kazáň dala vypustit. Schválně se podíváme. A jasně, my jsme teďka ve válce. No, to je blbý, tak to se nepodívám. Bych se potřeboval podívat, ale hold. To asi takhle necháme. A vezmeme si třeba teda Samaru navíc. A vypustíme Kazaň. I když Samara je vlastně takhle blbě, takže spíš asi tohle, že jo? Penza. OK. Takže počkáme, až se dobijou tyhle dvě provincie. Tohle já bych mohl ještě zabít zbytek té armády možná. Viděl Žaj Pioněr a takhle a takhle. Tohle už se pošlu asi spíš sem. To by měla být poměrně rychlá válka. A s tím papežem a Lukou, takže bych se toho úplně nebál. Tady se to zbytek už se sežne. Vy už tady stojíte taky zbytečně. Sjednotíme tady. Tady se pak touhletou jednotkou budou hlídat rebelové, takže v pohodě. A proč vy nejedete do nich? Jo, jedu, aha. Tak to řeknu. Akorát tady, aby tam neumíralo zbytečně moc vojáků, tak mi prostě stačí to nastavit takhle. No a tohle vlastně všechno sjednotíme tady. Tady mu vypneme asi poslední zbytek armády. Suez kanál bude postaven o 90 dní dřív. Paráda. A to se vyplatí. No a to je zase jedna z těch věcí, že ta hra vám vlastně takhle jako nepřímo pomáhá, jo? I když to nepotřebujete. Že věřím tomu, že kdybych měl špatnou stabilitu nebo prostě prestiž cokoliv, tak tenhle event by se neobjevil. Naopak, kdybych na tom byl špatně, co se týče právě stability země obecně, tak jsem celkem přesvědčený o tom, že právě by se stalo pravý opak. A napsalo by mi to, že se to spoustu. Jsem o tom fakt celkem přesvědčený. Ale na plezentý svou, Aragonci jsou rádi. Pěkně tlustoučky jsou všichni, papaj. No, to je tak, když se máte, svatá říše římská. Když máte dobrého chlebodárce, tak je to vždycky příjemné.
liš, pravda. Tak, takže toto by bylo asi vše, co jsem od Moskvy chtěl. Takže tudíž tohleto, na to máme nároky, a pak to vše, no. Myslím, jsem to profil dobře, no, ještě tady ty tři nahoře. Tyhle tři. A podíváme se, ne. Tady už všude má nároky Kazaň a pak tady dál zase někdo další. Takže to jsme v cajtu. Tak. Takže to jsme měli, tohle teda nechceme. Chceme určitě všechny prachy. Koalice je jasný, že tam bude. Ale Aggressive Expansion to skoro žádná není právě tím, že to je všechno v Reconquestu. Takže jediná Aggressive Expansion jde z těchto dvou provincií. A jinak je to úplně v pohodě. Já zkusím ještě, jestli by nemohli zrušit něco. Třeba tady nic, Transoxiana, třeba tohle. To je hlavní město, tak jsou ještě spokojenější. Tak a to by bylo, co se týče Moskvy, vše. A Great Project, Kielkala, Holstein, jasně. No a já mám teda málo sailorů, což je právě trochu nepříjemné. Ale to nevadí. Tak a... Budu si koncentrovat development. I tady můžu. A... Kolik já mám? Já mám asi 7 ze 7, co? Aliance Transoxiana Tunis. Počkej, kdyby jsme... A Tunis ještě bude mít nároky na to Španělsko, co? Jo. Tunis to musí ještě zůstat. Ale mohl bych začít integrovat toho Funa. Jo. Anex Vazal. To je jeden slot, to by nemělo trvat až tak dlouho, si myslím. To vlastně neukáže, ale to by nevadilo. A... Tohle, včetně tohodle. Hergot. Takhle, a to sjednotíme někde. Zase s tím limitem to tady vymyslet, třeba tady v Moskvě. Tohle už se vrací. Tohle jde taky, tohle jde taky, takže tam jsme pokrytý. A já chci tady začít akorát Kasimov. Tak a Penzu vypustíme jako vazala Kazaň. Tak, OK. My jsme se s tím nemuseli trápit. A personál Union Nomorar Death. Protože ještě nemáme stále nemáme dědice, ale to nevadí, je mu 16 let, to jsem celkem přesvědčený, že se mu dědic narodí. Jo, Portugalsko je má papeže, výborně, s Portugalskem máme skvělý vztahy, takže to vyšlo úplně perfektně. Oni si samozřejmě teďka zvolí takovou tu úplně dementní kůry, která je k ničemu. Suez kanál, ne, to diplo, no diplo zrovna škoda. A jestli bych nemohl, ale mohl bych udělat toto. Takhle. A myslím si, že se mi hodí teď i tohle a klidně vylepším i tohle, protože ten výdělek je teďka skutečně masivní. A teď tam byl přepočet, takže ještě budeme vědět. Diplomatic Relations plus 1 Aggressive Expansion, no výborně. Tak nám to jde ještě takhle krásně na ruku. A Luka, s kým je teda Luka? Akorát z Anglii. A papež. Jasně, Knights, Kildare, Španělsko, takže když jsme pak útočili asi na Španělsko, takže teďka ještě to bude bitva
Válka asi určitě z Anglií, ale nikdo jiný tam není. To znamená, že já můžu přesunout ty armády takhle šikovně. A Anglie taky nebude mít moc, 157 tisíc, ale nemá manpower. Takže někde teďka válčili. To si myslím, že jsme docela jako v pohodě. A jediný co, tak já si přesunu ty lodě někam. A vidíme. Takže tady bychom to měli docela vyřešený, si myslím. A... Loyalita. Ale za 3000 dukátů. Tak, trus z Anglii vypršela. Se tak nějak dalo čekat. A Kazáně chce Royal Marriage. Okay. Dobrá. Jo, takže vidíte, že máme teďka 8 z 8 a nemusí nás vlastně to nějak trápit. A tady jeden free diplomat. Já si vrátím tohoto ze Španělska, pošleme to do Luky, protože tam je to v kopcích a tam to bude potřeba siegeovat docela dlouho. A 53 tisíc, tam to bude chtít velkou jednu jednotku. Lost Claim. A na Saraj to mě netrápí, protože tam je Nogai. A tady jo, no tak to je horda, ale tak to nevadí. S toho se vypořádáme pak třeba časem. Tato jednotka tady stojí jako nevím proč teďka, ale jdeš třeba sem, ty jedeš kam, ty jedeš sem, dobře, musíme si právě najít kam sem, nám tu je, tam to asi sjednotíme, jo, takže musíme jenom chvilku počkat, než se tam vrátí ty jednotky, no to bude celku rychlé. A tohle generála já samozřejmě pak tady někomu předám. Možná tady v Anglii asi bych to dal. Kdyby to být tenhle ten, jestli se napletu... Ne, pletu se. Johan Cicero. Můžeme vypnout. Vidíme, ta největší jednotka, která pak právě bude útočit tady na těch 650 tisíc, bude mít toho nejlepšího generála, tak abych byl schopný mu zabít v tom jednom boji co nejvíc jednotek. Diplomaty Casus Belli na Švédsko, anebo nás budou mít všichni rádi. Okay. Nemám s tím sebe menší problém. Tady bych asi měl nastavit taky nějaký věci, že? Alexandria, Aleppo, Krim a Porto. Aha. Takže vy nechráníte Benátky, ale Angličtinou plus 35. A Protectorate. Janov. A vy jste ty velký lidi. Takhle jedna flotila. Tak. No a už okamžitě ztrácíme právě okamžitě spoustu námořníků a to mě právě hrozně štve. Local. Tak. Ne, že by to asi nějak zvlášť pomohlo, budeme se postavit víc těch budov, ale to se hodně nedá nic dělat. Mám takový pocit, že Luka tuší, co se tady bude dít za chviličku. Takže jako soráč, ale tak to je, vyděláváme pořád kolem 200 dukátů, takže jsme úplně v pohodě, i přesto, že máme lodě přes limit, hodně vojáků, ale jakože fakt hodně vojáků. Stabilita určitě, ta je mnohem lepší. A kde on s nima stojí? Farmlands, no ještě navíc takhle, takže
Tohle bychom vyměnili sem a tyhle dvě jednotky sem. 8.30, výborně. Takže tohle sjednotíme, dáme jim. Tohle. Ty si tím pádem vezmeš. Kde já nebudu potřebovat? Tady asi nebudu potřebovat generála. Ten je dobrý, hlavně má ten síč, takže by se pak ta Anglie smázla o to rychleji. Připravíme se tam, hele, tady je má schovaný 50 000. A tam to bliklo, tam jich má docela dost. To znamená, že jedna armáda bude tady a lodě pojedou sem, aby jsme ho vyblokovali okamžitě, aby nemohl nikam. Tam to možná probliklo, tak možná jste to stihli vidět, já teda moc ne, se přiznám, ale to nevadí. Tak, takže armády jsou připravený, já tady teda ještě mám Johann Cicero. Johann Cicero by mohl jít sem. Takhle. Takže bychom to měli mít nastavené teďka dobře a já tady dám akorát, aby se to tady vypořádávalo s nějakýma případnýma rebelama na těch hranicích, protože to je vždycky takový nepříjemný potom, když vám tam začnou dělat neplechu. A nevím, proč teda teďka. Jo, aha, oni nepokryjou tak velký prostor asi. Ne, to je blbost. Spíš byla nějaká chyba hry. Takhle, jsme se o to nemuseli starat. Tohle to nastavený je, takže si myslím, že je na čase si zaválčit s Angličanem. Tady máme ještě výborný admirál. Tak, tady to vidíte, že on dokonce driluje. Ej chuchu. Kamaráde, já si počkám na prvního samozřejmě. Tak, máme prvního měsíci a trojku je generál, no, bude to sice bolet, ale no, myslím si, že to bude v pohodě. Mě otázka je, jaký má teda spojence. Fakt jenom tu Anglii, jo. Zajímavý. A máme tady co? Imperialismus. 75 Aggressive Expansion, to asi dáme, protože v Conquestu je to dražší. Takže dáme Imperialismus. Na Portugalce se asi vykašlem v této válce. Sice bych ho pozvat mohl, ale já si tam chci nechat právě ty favory u nich. Takže takhle. A rovnou se asi pokusíme snipnout Londýn. A nebo mu najít těch 50 000 tady někde. Uvidíme. Takže ty pojedeš sem. Ty pojedeš mu zabít tohle. Ty mu pojedeš zabít tohle. Ty pojedeš sem. Aby nemohl nikam ujet. Tak. A uvidíme, co se bude dít. Tak, ty si zapneš force march. Doběhneš mu rychle na tu armádu, co driloval. Ojojoj, to bude asi Staken Viper možná. A tady vidíte, jak dostal strašně nařezáno. On má asi nemá úplně asi kvalitní armádu, co? Disciplínu má hodně špatnou. Má dobrou morálku, to je pravda, ale ta disciplína je fakt jako hodně špatná. No. Takže jsem byl schopný ho relativně jako snadno porazit. No. Přemýšlím, jestli já to tady chci nechat, no ale asi jo, no. Že on samozřejmě někam ujede, ale asi tam toho moc neudělá. Takže tady jako vojáků je poměrně velký množství. Jak vidíte, i kvalitativně, co se týče disciplíny, jsou na tom dobře, ale vidíte ta minimální morálka kvůli tomu drillu. No. Takže tady jako nebylo daleko od Vipu. On má jediný štěstí, že to teda má na počty úplně někde jinde než my. Což je právě dost nepříjemné.
ale byli jsme schopni ho tam porazit. A já tady teďka se snažím jako někde najít tu jeho armádu, ale... kam tak jdeš, chlapče? Trade efficiency, anebo dukát, no trade efficiency samozřejmě. Stůj. Když on byl tak rychlý v tom pohybu. Já chci toto. Tohle může být Staken Wipen a... Tady to bude jaký Staken Wipen. Tak, jedno Staken Wipen. Tohle nestihnem bohužel wipenout, protože je konec měsíce. A jak tam teďka tiknul ten měsíc, tak se obávám, že to asi nevyjde. Ale wipneme ho tady. Tak a tady já musím akorát dohnat nějakýho armády. No, přišli jsme o všechny námořníky samozřejmě, což jako nikdy není hezké. Ale asi nevím, co to tady nevidí oko mé hladové. Tak. Zase tam vlastně tiknul měsíc, co? Ach jo. Co se dá dělat? Tak, tady bude asi možná Staken Wipen. Jo. No a pak už jenom tady tu jednotku, která má z větší části dělat, takže... Sorry bráško, ale... si úplně nedáš. A tady to bylo taky Staken Wipen, takže tady máme vyřešeno. Teďka mu wipenem ještě možná tohle, jestli to stihnem. No a to, když se podaří, tak máme vlastně úplně v pohodě vyhráno. Takhle, sem. Takovýhle rychlej carpecí jack. Já si můžu zakotvit, že stejně sem žádná armáda teď nedojede. Můžu upgrade one ship, aha, dobře, můžeme dát pryč, to jsme mu sebrali. A ono tím, že jsme hodně přes limit právě, tak to stojí právě spoustu těch vojáků, takže to je ten hlavní důvod, proč je v tom takový problém. Jinak by to problém určitě nebyl, ale prostě hold není dost námořníků. Jdeš, chlapče. To jsem možná mohl vyměnit, když tady je aspoň jedničkový síč, no ale tak. Co už. 45 000 kill dále takhle na hranici, pěkné. A, Staken Wipen. No a tím pádem tady má Luka poslední tisícovku vojáků. To je vše, takže já si sem stejně převezu tu armádu zase zpátky, protože budeme bojovat určitě i s papežem. Takže kvůli tomu já tuhle tu armádu nechám sedět asi někde tady. Aspoň zatím teda. No a postupně tady takhle vypneme Angličanovi armády a není co řešit. Mohl bych mu zaútočit samozřejmě na ty lodě, ale nemám k tomu nějaký větší důvod, protože by akorát pochcípali ty námořníci a to já samozřejmě nechci. Oni teda žádný nejsou, ale potopili by nebo zničili by se ty lodě a k tomu pak, aby se opravilo, jsou potřeba ty námořníci. A vzhledem k tomu, že ty námořníky nemám, tak bych to neměl pak jak opravit a to by byl problém. Tak jo, ještě jsem chtěl teda udělat jednu věc a to je tohle. Vlastně tady nic, tady asi to nějak nehrozí. Já si nepamatuju, jestli jsem to zvládnu udělat tady nebo ne, milé. Vypadá to, že ano, takže to je v pořádku. Takže tam
šla králu tu jednu provincii, kterou jsme tam dobili, a tady vezmu tohle 41, převezu je sem. Tam neumírali zbytečně a tady to doplníme, aby tam byl děla, aby se to dalo sičnout. A tady u pěkné blondýně měl zastrčený. No, vidíme, kam teda jede chlapec teďka. Takže jedeme Štáken Vipen, ještě toto. A tímhle já bych teda dojel do toho Londýna, ať to máme pokrytý. Takže by do Ulstru. No, to je čest. Nevadí, tak Vipen tady. Tady. A zase tiknul měsíc, no ale už to nemělo žádný velký vliv na ten výsledek, takže pohoda. A jasně, tady se něco vyloďuje, čemuž bych já mohl jednoduše zabránit tím, že bych tam poslal ty lodě, ale mě to absolutně nevadí. Spíš naopak, tím, že se vylodí, tak přijde o další vojáky, o další armádu. A co ten papež? Když papež nemá vůbec nic, jo. Prostě co se týče vojáků, tak je na tom fakt bídně. Ale vidíte, že kdyby proti nám byla koalice nějaká velká, 500 000 lidí. Spousta v zálohách. Nepříjemné. Příjemné, ale nic, co by se nedalo zvládnout. Tak. Tohle bude bolet už, protože nemáme moc pěchoty. To už zůstanu stát v Londýně a touhle jednotkou já mu vyblokuju cokoliv, kam pojede. Tak, bude. Štáken Vipen. A uvidíme schválně, kolik má ještě vojáků, jo, Anglie. 37 000. Vidíme, že má někde nasáčkovaný děla asi někde v Americe, kde on to má tu kolonii, takže smůla, že o ně přijde, no. Pokud je tady takhle vylodí, tak je to zcela jasný, že to prostě nemá šanci na úspěch. A já už můžu zase carpet siegeovat. Nechám to takhle po 10-15 000, ať máme jistotu, že jsme v klidu. Ono to bude poměrně rychlý, takže pohoda. A zatím všechno frčí docela dobře, no. Jo. Řecký separatismus. Byzanc teda ztratí všechno, což mi nevadí, protože Byzanc už neexistuje. A Řecko získává kóry na to asi celý území teda, jo. Tak jo, no. To mě ale vůbec netrápí teda. Tady, když se podíváte, tady. Jo, vidíte, kultura je vlastně řecká a všude tady bude mít Řecko, bude mít ty kóry. Proč tohle není v trade company? Aha, to je tady. To řeknu, že jo? No. Dobre, už to je trade company. Takže tady už teďka nemusíme dělat nic moc, jenom počkáme, až se to všechno sične, až se to tady přerozdělí ty síly a on mezi tím možná dojede třeba s další jednotkou. Hele, no, co jsem říkal, musíme být trošku opatrní, co se týče toho postupu právě. Protože tam pak hrozí, že právě přesně jako toto vajpne někde nepříjemně a zadělá nám na problémy, což se samozřejmě, čemu se chceme vyhnout.
Bára už je na nás asi naštvaný dost, takže ruší jakýkoliv přístupový cesty. No. London padl. A já si sjednotím tyhle tři armády, abych porazil tu jeho. Tímhle tím já zase potom snížím ten zbytek. Tak, a výborně. Spinning Jenny. Spinning Jenny. Zajímavé. Asi je to název pro tenhle ten zvláštní druh kalcovského stavu. Vidíte, v kombinaci právě s tím starým kalcovským stavem masivně vylepšuje efektivitu té práce. Což je zajímavý. Není tady teda žádnej datum, kdy to bylo třeba vynalezený. Ale zajímavý. Takže zase další prostě produktivita navíc. Což už takhle nás ještě vykopne zase vejš. A co tady? Minus 35, 57. Tak tady už nás donutil, ale v pohodě to zvládáme. A jinde žádnou armádu nevidím. A do Devonu, kde bude mít zaparkováno asi, nemá. No, tak jo. Tak a ty už pojedeš, ale 66 je. Ty už pojedeš sem, aby zbránil papežovi. Tady už armády nějaký připravený jsou. Že pak to bude právě takový blitzkrieg proti Španělsku. Ale to si asi necháme do příštího dílu, pravděpodobně. Stakenwipen. Takže takhle. Hele, už to jenom karpet sížneme a já přemýšlím, že tady už bych si do něj i hryznul nějak víc, ale... Tak, integrace Funa. Čímž jsme zase navýšili governing kapacity, ale respektive teda snížili governing kapacity, protože je toho docela dost. A teď bysme mohli tam ještě trus asi co? Není tam trus. Že bychom teďka už vypustili na konci, až po této válce, že už bychom teďka vypustili tu Etiopii, právě přemýšlím. Of slavery, New Trade Goods, takže teďka vlastně se zrušilo se otroctví. Přiznám si, nepamatuju si, kdy Marie Terezie zrušila otroctví. Myslím, že to bylo dřív, už 1728. To nevím. No a díky tomu vlastně tak teďka se v těch místech produkujou jiný komodity. Tím pádem máme vlastně karpecičnutou celou Anglii a já ještě udělám to. Šup. Jsme se zbavili zbytečných problémů. Pak Transoxiana, Hassa, Mameluk, Timurid, výborně. Ještě, že mě nepozval. Je zase spousta vojáků, který by umírali. A dalších 16 000 navíc. Chlapci, co s váma, rozpustili bychom je někde tady možná. A tím pádem máme i jednoho merchanta navíc. Kterého samozřejmě se nebudu obávat použít. Je jenom otázka, kde. Tak, v Benátkách máme 100% už, takže víte, že prostě masivní kolekt 336 dukátů tam sbíráme. A teď je otázka, jestli tady odsud vybírat. A nebo jestli stýrovat ten trade sem.
Vidíte, že se sem posílá masivních 111. A tady já to vybírám. Tady máme sice 62%, ale asi by se tolik nevybíralo. Takže já to dám transferovat. Mělo by to jít sem spíš. Protože tohle je taky koncová noda. A já když teďka Luce vezmu nějaký to území, tak tam budu mít ještě o to větší procenta. A asi se to vyplatí víc. Pak to je. Mám tu něco poblíž. Nic ne, ale tam bychom měli stihnout dojet. V pohodě. Tak. No a uvidíme. Uvidíme teda, co si teda můžeme od těch Anglánů vzít. Takže Angličani jsou vlastně víceméně dobitý. Skóre 56% není špatný. Já bych zkusil udělat... Ježišmarja, on se tady vylodil zase s něčím. Třeba mi asi vůbec nic nedá. Tady vidíte, že 630%. To je pěkné. Revoke. Co tady ještě je? Release Nation. Asi bych si teda měl brát nějaký jeho území už. Palu? Kde je Palu? Co tam máme nárok? To vůbec netuším. Netuším, kde to... Sakryš, to proč nefunguje? Asi kvůli tomu hle, co? No nic, tak počkáme ještě. Až tam dojedu, bych pak mohl vyhledávat. A nevím, proč teda jde. Nejde mi teďka vyhledávat. Je, on mi tam takhle nepříjemně škodí. To je škodí. Tak já ještě teda jedu potrápit zpátky. No. Ach jo. No, už to zase vidí a samozřejmě hnedka otáčí. Jo, takhle on to vymyslel. On se chce vylodit takhle všude. No, tohle už nestihneš, chlapče. Štáken Vipen. A tady už jsme asi, jo. Kraštem. To úplně nevadí. Tak. No. Tohle je postaráno. Tak se zpátky. Můžeš vypnout Palu, jsem říkal, že jo? Palu. Jak je možný, že mám nárok tady pro boha? Jo, on je tady trade center, asi kvůli tomu. No, on by to výsledku nebyl úplně blbej nápad teda, ale... Já bych to musel okupovat a to já nemám jak. To je blbé. To se nedá nic dělat, no, tak hold. No ne, zázraky se dějí, lidi. Dobili jsme konečně tohle. Tak, to znamená, počkáme, až se době tohle. Tak. Uzavřeme teda to. Anglii. Že jako čistě teoreticky by mi mohli dát něco třeba tady v té Kolumbii, jo, nějaký jako, nebo třeba Austrálii, ale já to úplně nepotřebuji. Já je totiž můžu donutit k tomu, že z nich pak udělám vazala a tím to vlastně jako od nich zdědím, protože až je anektuju, tak to připadne mně, takže nemám právě úplně důvod jako nějak zbytečně hrotit. To spíš chci ukrajovat jeho území tady. A no, třeba nějak takhle od toho pobřeží, abych ho prostě odříznul úplně.
Koalice samozřejmě by tam jako vznikla kvůli tomu, ale... Minus 40, jo. Že se to skóre není dostatečný, no. Tak to se hold nedá nic dělat. Tak. Takže já si můžu postupně takhle brát nějaký území od něj. Tohle bych teda potom dal sem. Tohle by mohlo zůstat na severu. Zvládlo by to i Kildare při nejhorším. Tohle zvládne Angličany. Jo, tohle vypadá v pohodě docela. Takže ta koalice tam prostě hrozit bude vždycky. Teď už. Já to udělám. A určitě teda joinknem tady. Koncentrace developmentu. Takhle. For all. Tak, samozřejmě ideální by bylo, kdybychom se tady dostali někde k nějakému Northumberlandu, jenže jak už jsem vysvětloval minule, to jsou prostě kóry, o který se tady přišlo. Má tady kóry akorát Skotsko, které jsem samozřejmě v tomto směru dost podcenil. Se ho nedá nic dělat. Tak a Luka, samozřejmě pobřeží. Ta koalice tam bude furt stejná, že jo? Jasně. Takže tam bych to asi nějak 127%. Tarirarirá. To je pěkný. To asi jako úplně ne. Kolik máme teď? 28. A to, že by v té koalici pak byli i oni, mě vlastně výsledku vůbec netrápí. Spíše si by se nedalo něco odsud vypustit, jako většího. Abych se nemusel bát o tolik overextension, ale tady jako nic není, tady je fakt jenom ta Luka a Provence tady třeba. Kdybych vypustil Provence, tak bych jim dal docela dost území a to se mi úplně nechce. Ach jo, ano, takže prostě přes 100% určitě nepůjdu, jako nejsem blázen. Takže takhle je to 89, takhle 77,6, to by snad šlo. Tak a Rivouk Nekory, dáme Dukáty. Počkat, co tady má vlastně Anglii ještě, a to nás netrápí. Tak. Že samozřejmě ta aggressive expansion teďka bude masivní, ale to se hold nedá nic dělat. S tím se v této fázi hry už musí počítat. A já tedy... Tady můžeme... Tady nelze, tady taky ne. To je všechno. Dobrá, takže takhle. Goal. Splnili jsme díky tomu misi. Italská invaze. 300 diplo. Výborně, to chceme. To chceme. Je teďka potřeba. Frankfurt Hollerman 75% trade power. My nemáme 75% trade power ve Frankfurtu. Jak je to možný? No jo, my tady máme jenom 56%. State intra Joha. Já tady nemám stát, ale. Takhle. Že tady jde o to, že i v Mainzu je jedničkovej ten, takže já můžu klidně postavit tady trojkovej, tady dvojkovej. Dvojka, ale tady je jedničkový, tak tady by taky, stát, jasně, no. Nic. 56, uvidíme teda, kolik tam bude po přepočtu potom, no, až se to postaví všechno.
a máme 98%, no, takže jsme to naplánovali úplně, úplně jako na přesno. A já teďka chci vyhlásit válku Španělovi. Nemáme diplomaty. World Spy Network samozřejmě. Co Portugalci 116. Ale to jde docela. To je docela jako v pohodě. Ještě tady nikde asi nefigurujeme, co? Noble House, a jsme tam teda až třetí, jestli se pletu, třetí to vypadá. No ale když pak budeme postupně mazat ty ostatní, tak to bude v pohodě. Takže takhle, já si připravím zase armády. Španělsko, 169 tisíc, jo, nemá skoro nic. Výsledku, ale teď je samozřejmě otázka, kdo mu všechno pomůže. Portugalsko, papež. Papež mi vůbec nevadí, spíš naopak. Ale Portugalsko bych potřeboval, aby zrušili aliance, ale oni jsou velálce, takže já si musím počkat, až skončí tu válku. Že to bez toho nepůjde. Tak, improve relations 32. To znamená, že já jednoho diplomata pošlu na allies. S papežem děláme curry favors, což asi je v tuhle chvíli zbytečný už. To můžu zrušit a spíš dám... Kolik tam máme? 100? No, to je... Přemýšlím, asi Švédsko, curry favors, protože tady nejsou, ale tam je to vlastně zbytečný, já mám alianci akorát Portugalce, to je všechno, že jo, tady mám samozřejmě ještě tu Transoxiánu, ale tam mi to nějak nepomůže, tam už to máme a žádného dalšího jako velkého spojence asi úplně nemáme. Transoxiana, aliance a to je vše, no, takže nic moc. A, takže curry favors jsou v tuhle chvíli vlastně zbytečný, no. A přemýšlím, takže já čekám, než se teda ukončí válka portugalská. Tudíž já bych toho mohl využít, je jenom snukore. Já bych mohl vypustit teďka tu Etiopii, protože mám ještě jeden volný diplomatický slot. A mohl bych dobít ten jeden. Já si sem dám... asi tohodle generála. Dojedu si tam dolů. A uděláme to takhle, protože jeden je teďka takovej i po válce jako s Hormuzem trošku jako mimo. A já si teda můžu dovolit zase něco dělat. Tak, určitě chci ještě dostavět další lodičky, tak, na námořníky. Španělsko, no to zůvod. Aha. Takže toho admirála teďka vrátíme sem. Zatím není úplně potřeba. A military leader. Friedrich Bittner, ale nevíme, kde to bylo. Někde tady to určitě bylo, ale to se hold nedá nic dělat, no. Tak, námořnictvo já převezu sem. Abych pak vyblokoval španělskou flotilu. Až zase investuje mohutně, ale to už si myslím, že mu bude tak nějak k ničemu. Tak, teďka teda vypustíme Etiopii.
jsem to někde možná viděl. Tady Etiopie dostane teda dvě provincie, dobře. Nevadí. A já se přesunu akorát tady vedle. Počkáme si na prvního, standardně, tak. A vyhlásíme Jemenu válku. Tak, vidíte, že má jenom 14. Co to plácám. 14 000 vojáků, tak to jsem chtěl říct. A takže žádná větší konkurence a vidíte, kolik jsem schopnej mu toho vzít, jo. Takže kdyby do toho, to už jako je zbytečné. Takže třeba takhle a sebrali bychom mu, co třeba Ševa, je tam Ševa, tak. Takže taková rychlá válka. A ještě bych to možná mohl splitnout a dát tam ještě jednoho. Tak ten je. Fíha. Jo, 14 000 vojáků, žádná konkurence pro nás, takže si tady můžeme dělat, co chceme, ve chvíli, kdy mu dobiju hlavní město a ten fort, tak vlastně nemá šanci. Tak. Zatím jsme asi v pohodě, takže já se zkusím dostat spíš k tomuhle. A až pak jako další bych si vzal ty diplo relations, tím, že mi to vyprší právě někdy 35. rok. Jo. Když máme 30, tak je to úplně nutně právě nepotřebuji. Jo. Ještě bych mohl nastavit třeba tohle, že? No a ještě hlavní město mu dobít a tím to bude spláchnutý. Ale co to tady vidím? No, tohle musíme dohnat, protože ten by tady dělal zase nějaký nepořádky a to se mi nelíbí vůbec. Tak. Siege Note. Zmetek je rychlej, ale no. Ming si nás označil jako rivala. To mě ale vůbec netrápí, chlapče. Tak, Štáken Vajpen. Hormuz to tady pěkně rozjíždí, koukám. Až na to teda, že Hásam mu dává na frak. Že to trochu asi chlapci přecenili trochu své síly, bych tak řekl. No a nikam daleko nám neutečeš, chlapče. Nevím, jestli to bude fungovat právě, asi ne, co? Ach jo. No dobře, tak já tam pojedu takhle ručo. Stručně, tak. Se projedáme za hranicami. Štaken Vajpen, já venke. Přijďte zas. Na to Portugalsko, pořád válčí, zase jsem to tam nestihnul jsem se ani podívat a on, že se válčí někde dál. Ach jo, no a teď mi umřel nějaký asi lepší generál, ne, admirál, jo, je to tak, admirálos. A jak je teda možný, že tady admirála pořád máme? Alexander von Franken? Halo? Navy? Nula? Že by chybka?
Nějaká chyba překladu. No jo, to se hold. To se tak hold v EU 4 děje. Občas. Možná po přepočtu zmizí, nezmizí. Tak máme asi nesmrtelného admirála. Tak, Stakenwipen. No, výborně, levnější lodě. Stakenwipen, také. Tak. A tím je to v podstatě spláchnutý. Ještě můžu dojet možná sem. Vidíme, jestli bude potřeba vůbec. Protože já jediný, co chci, vlastně tak všechny kory dát Etiopii, takže já prostě nepotřebuju. Tak peace offer už samozřejmě nabízí. Peace offer, já ještě úplně nevím, jestli zavřeme. Přece jenom má okupovaný hlavní město, takže by to bylo asi logický. Ta core je dodělaný relativně rychle, mám takový pocit. Což je velmi příjemné. A Etiopie má všude tady, takže tady ty dvě provincie ještě. Eti. Tak. Jo, takže všechno, co půjde dát Etiopii, dáme. Takhle, to je vše. Víc po nich chtít ani nemůžu. Mamelukovi se to samozřejmě nelíbí, ale to mě absolutně netrápí. Takhle. To si klidně můžeš nechat. No a to je asi vše. Ale ještě takhle. No, koaličně nic, takže pohoda. Hotovo. Snadná, rychlá, stručná válka. Takže já tady můžu někde konečně nechat tu armádu. 65. Tady nahoře ji sjednotíme. Tak, nový rival. Ming, že by třeba, ať máme nějakýho rivala taky. Už jsme neměli rivala, ani nepamatuju. A tady mě zajímá, výborně. Portugalsko už neválčí, tudíž já si můžu říct. Aby break alliance se Španělskem, jako prepare to war, ale teď je otázka právě jestli oni by mi potom pomohli, takhle nemám tu jistotu, takže lepší je to takhle. Tudíž Španěl má spojence pouze v papežovi a to mi vůbec nevadí, spíš naopak. Protože já mám připravenou armádu i tady na papeže. Tak, a počkáme si na konec měsíce zase. A dám ti lipo, dobře. Etiopie, Royal Marriage. Zajímavé, že Royal Marriage jde uzavřít s koptickýma těma. A je pravda, že ono to je takový to divný, že je to divný vlastně křesťanství. Tak proč ne ve výsledku? Tak a samozřejmě máme akorát tady nějaký jednotky a to mě netrápí. Tak, takže tady seš v pohodě. Teď to chce zase to nějak vymyslet s těma generálama. Tady by měl být jeden dobrý. Ano, jsou tyhle dva, to mi stačí. Jeden dobrý by měl být tady. Nevím, jestli je to tenhle, ne. Takže tady bude ještě tenhle, ten lepší. Okay. Takhle. Výborně, tohle to se smázne tady odsuď, tohle odsuď a jednoho generála teda bych dal
Sem. Síč, síč. 4, 5, 2, výborně. Takže ty pojedeš sem na hranici, ty pojedeš sem a sem. Tak, takže nastavený to snad nějak máme. 169 000 není tak strašný. A určitě bych to dal v rámci Reconquestu a tentokrát to bude Reconquest. Asi za Leon. Vidíme, že tam ten papež skutečně je, jako by legend ho dát nemůžeme, protože s ním máme truce. Což je ale pro nás jenom dobře. A to bude asi tenhle ten díl všechno. Výhradnou diplomaci. Dobře. Tak. A to by bylo vše, přátelé, pro dnešek. Nechci to zbytečně natahovat, protože přece nemám bohužel moc času teďka. Dočkáte se dalšího dílu určitě v průběhu ještě tohoto týdne, ale nevím kdy přesně a v jaký kvalitě, protože dvě věci samozřejmě, mám nějaký pracovní povinnosti, ale co je ještě důležitější, tak musím vyřešit technický problémy s monitorem, tudíž ho půjdu reklamovat a to znamená, že nevím v jaký kvalitě a jak často budu natáčet, takže asi by to bylo, přešel bych zase zpátky pár dílů něčeho, bych přešel na full HDčko a pak třeba by se vidělo, nicméně teďka nemůžu říct, jestli ta reklamace bude trvat krátkou nebo dlouhou dobu, v závislosti právě na tom bychom se pak museli zařídit, jo. Takže uvidíme. Nicméně se budu snažit teda, aby to všechno proběhlo v pořádku a do té doby se mějte krásně, pište mi určitě do komentářů, napište mi, jestli jste si pořídili Europu Universalis teďka v akci letní, vlastně kdy Paradox Studio slaví narozeniny Europy Universalis. Zároveň tedy ještě předesílám novinka, vývojáři začínají pracovat na novém patchi, který se bude věnovat Severní Africe, tak mi můžete napsat, jestli byste si přáli nějaký průchod za africkou zemi, třeba za Kongo, za tu Etiopii třeba zmíněnou, nebo za Mali. A samozřejmě čas jako moc není, kvapík to je pořádný, máme 17:30, což mi docela překvapuje, že to letí tenhle ten průchod hrou jako je poměrně jako rychlej, musím říct. A je to fajn, jako dynamičtější, takže jsem za to určitě rád. A to je z mé strany všechno, takže se mějte krásně a budu se na vás těšit u dalšího dílu Europy Universalis 4. Tak ahoj.